Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, tohle je další díl našeho gameplay ze City Skylines. A my pokračujeme tam, kde jsme v podstatě skončili. Nic se nám nestalo a určitě věc jsme opět zde a my jsme stavěli někde tady. Toho tu bych teoreticky mohl propojit a postavit tady nějaké další domy. Co vy na to? To bude podle mě dobrý nápad, takže hodíme si opět troječku, aby to jelo trošičku rychleji. Krásné budovy se pěkně staví, jako máme obyvatel, nejsem si úplně jistý. 23 tisíc, ok. Jinak když tak se podceptáte, proč mě trvalo tak dlouho, jsem si koupil obyvatel, musel jsem se podívat přes takovou krabici, na který mám mikrofon. Jenom abyste si nemysleli, že jsem tak blbej a nemůžu to najít. To ne. A podceptáte, proč mám krabici, na který mám mikrofon, protože nemám žádný rameno na mikrofon. Ale ok, to se nás netýká, my pokračujeme v naší úžasné stavbě. A jdeme dál stavět domy a jdeme dál stavět obchody a kompletně jdeme dál stavět naše město. Protože řekl bych, že právě od toho jsme tady. Wow, nečekali jsme to úplně tak rychle. Prostajíme docela brutální rychlostí. Šup, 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 paráda. No, že byste chtěli nějakou práci, jak má tom, nevidím tam, tady, zaměstnanost. 55%, ok. Někým to necháme. A to, co udělám, tak sem přidám opět nějaké parky. Koukám, že opět nemáme žádné parky. Tady už docela dlouho jsme žádné neměli. Tak nějaké dostanete, o můj bože, to je obří, to ne. A tohle. A třeba tohle sem a tohle taky sem. Paráda, máte nějaké parky, jen si pěkně užijte své parčíky. Teď začínáme stavět kolem pokebolu. A ten taky dojde, na ten taky dojde jednou, ovšem. Potřebujeme něco do něj. Do něj máme připravenou okurku, ovšem na to potřebujeme 36 000 obyvatel. To ještě chvilečku potrvá evidentně. Takže vy byste chtěli opravdu nějaké pracovní místo opět? Tak a tím přemýšlím, tak bych kanceláře mohl postavit tady také právě po okrajích. Se tam něco postavit musím, to je jasné. Tak postavím hromadu kanceláří takhle po okrajích. To je teoreticky většinou dobrý nápad. Tak, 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 o můj bože. Tak paráda, takhle ještě postavíme kanceláře i tady. To je typu, že opravdu chcete mít hodně pracovních míst. Proč sakra ne, oni kanceláře jsou dobré. Možná jich bude opravdu trošku hodně takhle, ale no co, jednou je zaplníme určitě. No ono nejde o to, bychom je nezaplnili. To v žádném případě, ono spíš půjde o to, aby tam měl kdo pracovat. Ovšem, to je problém budoucnosti. Ne, úplně současnosti, to je problém už současnosti, nevadí. Dělím jako, že se nic nestalo a jako, že tady skoro vůbec nejsem. Ok, dokážeme to? Doufám, že ano. Ty tohle zatím všechno vypadá naprosto nádherně. Se mi to všechno líbí, tady ty domy naprosto profesionální vily. Úplně úžasné. A tady stavíme opravdu už takovou hlavní část, opravdu vysoké budovy tady budou. A ty nejpadá úplně vysoké. Nejpadá to úplně vysoké, nevadí. Co byste potřebovali, abyste byli vyšší hodnotu pozemku, to se už nedá, víte o tom, že už se to nedá. Máte všude parky. O můj bože, s váma to je opravdu těžké občas. Tak je vždycky stavit ty kanceláře, tři vedle sebe, proč ne? Já bych říkal, potřeba bych tady v mým, počkat, tady někdo bydlí v pokebolu? Ne, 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 v pokebolu se nebydlí. Tam ještě nikdo neřekl, že se v pokebolu nebydlí. Okay, tak pokebol musíme ho trošku upravit. To by možná mohl, ne, furt tady někdo bydlí v tom pokebolu. Nic takového. Ještě tady někdo bydlí? A ah, paráda. V pokebolu nikdo bydlet nemůže. To ne. Maximálně pokémoni. A pokud se napětu, tahle ta hra nám zatím pokémony nenabízí. No i když nějaký mod by se určitě našel. Kdyby já tak buď ještě nějaký mod udělat. Ovšem ne, děkuji, nechci mod na pokeboli. I když jsem to teď řekl. Ale stejně ho nechci, děkuji.
Takže hezky domečky potřebujeme další. Hezky stavejte, já vím, že jich opět házím hromadu dopředu, ovšem ne za stolik. Aby to bylo tak strašné, prostě potřebujeme domečky. Ojojojojoj. Není elektřina. Dobrý, elektřina tady není z jiného důvodu. Než že bychom jí měli nedostatek. Paráda. Přemýšlím, že tohle koupím určitě tohleto políčko nad tím. Tady tohleto. Koupím ho ovšem jenom proto, že tady chci dodělat ten solární panel. Kolik to je solární panel? 80 tisíc. Wow, to je brutální teda, no. Mě furt ještě tohleto neopravili. Ano, tam takhle máme to nad tou cestou. A furt mi to nechce se tam k tomu dostat. Musíme to dát trošku pod to. Furt ještě to ten hitbox neopravili. Ale s tím se dá žít. Si musím vydat peníze a určitě tady chci trošku solární panely. Paráda. Páry tady máme, takže určitě budeme muset někde rušit třeba tady. To můžeme zrušit určitě. Ty vodní jsou určitě velmi nespokojení, že tady mají všude takovou hnusnou energii. Mají už tady tahle ten hnus, takže to přežijou. A pravděpodobně už asi budu muset opravdu to propojit. Tohle to, když to dělám, ne, nebudu to propojovat. Nechci tady dělat bordel opět. V tom případě bych měl asi koupit něco dalšího, kdybych udělal solární panely na této straně. Ne, zatím ne. Teď jsme se úplně dostali do brutálního mínusu. A v podstatě já to asi tak budu muset udělat, protože... Ano, nebudu dělat nikde žádné další, to je už tohle, to je docela brutální samo osobně, kolik to stojí. No, je to nenápadné, je to nenápadné jako most. Tudíž, to je to propojené. Já se můžu zbavit všech těch z těch věcí, které mi tady docela štvou a určitě štvou i moje obyvatele. A my máme jako tolik energie, že to určitě už je prázdné. Ne, 10%, tak už není potřeba tady určitě. Tak. Mnohem lepší. Máte energii, máme stále neskutečné množství energie. Paráda. A už tolik neproděláváme. Výborně, tady se ještě stále staví, dobře. Tak tady poměníme. Výborně. Vypadá to rozhodně velmi zajímavě, tahle ta oblast. To je pěkně zalesněné, tahle oblast vypadá taky pěkně. Když takhle tím přemýšlím, vezmu stromy. Tak vezmu nějaké třeba tyhle ty stromy. A to, co udělám, tak je tak asi tohle. Tohle to celé zalesníme. A potom ty stromy postupně zmizej. Paráda. A když budeme dál stavit, tak postupně ty stromy budou mizet. Zatím je můžu odstranit ty stromy tady odsaď. Tady zatím úplně nechci. Tady ještě úplně nevím, jak s tím budu dál pracovat. Bavíme se o všem stromů. Tak výborně. Stromles. Ty jsi měl u sebe strom. Odejdi. Tak výborně. Byla to velmi zajímavé, máme ještě docela hodně peněz. To je v pořádku. Kolik nám ještě chybí obyvatel? Ne moc. Ne úplně moc. A pak budeme moct postavit okurku. To je v podstatě náš současný cíl. No, jedeme jenom na dvoječku, půjdeme na troječku. No. Ne, že by to bylo nějak extra pěkné, jak víte. To je jedna tatáž animace. Je to jedna tatáž animace. Velmi pěkné. Tady se vědě, jak tam není vědě, jak se ta voda nabírá. Nevadí. Nízká hodnota pozemku. Tohle to je něco, co nechápu. Tady není nízká hodnota pozemku, tady jsou parky skoro všude. Dobře, dávám tam nějaký další parky. Někde. Tady máte evidentně málo parků. Tady, co tam dávám? Tenisové kurty. Tentokrát už to nespletu. Takže tady třeba nic opět není, ovšem tady to je takové už trošku profesionálnější, tak je trošku upravíme. Tady byste asi zasloužili nějaký park, nebo ne, že byste si zasloužili, a chcete nějaký park. Vy si tady stěžujete někde? Tady si stěžujete. Máte tenisový kurt. Tenisový kurt někam sem taky prosím, vedle školy. Ano, můžete tam chodit na tělocvik, nebo já nevím kam, na sám chcete chodit. Tenisový kurt někam sem. Paráda. Takže buďte šťastní, prosím. Výborně, mám všude kanceláře, dokonce... Že to mi pracuje, tak já to koukám. Zvláštní, že nemáme plno.
Koukám, že tady to bych možná teoreticky mohl propojit. Takhle. Další byty. Paráda, mám dobrou funkci, super. Opět další byty. Ojojojojoj, voda. Voda, co je s vodou? OK. Jenom nějaký rychlý error. Nevím. Že by možná žába na kameni. Oh, kameny tady to nemáme. Zabitněný. Provedeme. A to okamžitě. Někde problémy tady, to je opravdu, jsme to opravili. Je to tady opravdu, jsme to opravili. Ano, že to je úžasné slovní spojení. Nevypadá to tady úplně nejlíp, ale je to nutné, aby jsme tady měli aspoň nějaký takovouhle věcičku. Na druhé straně to nemáme, proto... Je to na Educated Workers, dělat si srandu. Podle mě to je ideální. Podle mě to je velmi ideální rozložení. Takže jdeme dál. Jdeme dál. Možná bych měl tady nejdřív udělat opět ty další věci, jako je třeba někam sem dát nemocnici, třeba takhle sem. Nerozbilo se to úplně, ne, nerozbilo, paráda. Tak je vlastně nemocnice uprostřed solárních panelů. To bude zdraví určitě, no, z toho, určitě se musí dát nějaký velký hasiče. Co kdyby náhodou sem velkou policii, protože jsme ji ještě nepoužili. A opět bych to tady zasypal stromama. Co vy na to? No, možná tak, aby jsme taky jehličnany opět nějaké. A tam taky trošku severské, máme od každého trošku. Tady všude se lidi upgradujou, jak jsou úplně strašně šťastní. Jo, máme nemocnici. A máme hasiče, který stojí tolik peněz, že bambům se zvednou daně možná. Hm? A jak se najednou rychle přestali upgradeovat. A můj páže. To, co uděláme, bude tohle. Tohle. Sem hodíme nějakou skládku. Dvě skládky radši a i nějaký takové spalovny. Je to hodně daleko od lidí. Je to potřeba. A tady už nedosáhne voda. Oh. Prodloužíme trubky a jde sem nakonec. Jako to je naším dobrým zvykem. Nevím, jestli to je naším dobrým zvykem, ale prostě jsem to řekl. Tak. Paráda. Jedna ta trubka jsem udělal křivě. Ale myslím, že to tak nějak extra nebude. Stejně, když máte nějaké město, tak máte ty trubky úplně všude, prostě různě. Nikoho nezajímá, jak jsou trubky vedený, hlavně když odtejká záchod. To je podle mě nejdůležitější úplně pro všechny a nikoho, nic jiného nezajímá. No my jsme, řekněte, jestli někoho z vás zajímá, jak jsou ve vašem městě vedený trubky. No, proč to nemůžu posunout? Jasně. Dobrý, výborně, máme vodu všude opět. Máme opět máme poptávku, dobře. Tudíž práce čeká opět. Děláme to ne. O můj bože, já mám se špatný mod. Upraveno, dobrý. Já si by to chtěl nějaké domy. Sem tam by to nějaký domy tady chtělo, no, v tom městě. A i nějaký obchody. Obchody se taky hodí, šup, obchod tam dej. Tady ještě by chybí dům. Paráda, paráda. Vypadá to tím velmi, velmi zajímavě. Chcete další zaměstnání? Děláte si mi srandu? Evidentně chcete další zaměstnání, no. Tak možná proto bych to mohl také umístit sem, také na okraje. Podle mě není být špatný nápad, dejme tomu, bych to také proto schovával. Tady ty okraje. Proto jsem tam nikdy nic nestavil, protože jsem tam chtěl dát určitě všude kanceláře. Věřte mi nebo ne, je to pravda. Ale není to pravda. Nevím, proč jsem to řekl. Prostě jsem to řekl, tak to teď bude. Když chcete další práci, tak máte opět práci hromadu. To je pochopitelně, bych se měl podporovat lidi, když chtějí pracovat. To je normálně, to je obrácení, že lidi jsou moc líní na to, aby pracovali. Jako třeba já jsem líný jako prase. Až na to žádné ještě nepracuju, že jako mám vyřešení. OK, ovšem, kanceláře jsou velmi důležité. Opět všude slyšíte nějaké divné zvuky a výborně, to bude vypadat podle mě úplně nádherně. Máte problém s odpadem neustále, že máte odpad tam, no, že svážený. A ještě tady máte odpad svážený, to bude v pořádku, tady a prostě všude. Úplně všude.
Hezky stavějte, no jo. Full in dental, no. Ne, děkuji. On... Oh, oh, furniture, jsem to nemohl přečíst. Nevidím tam ty čísilka. Go... Na... Ok, to možná ano. Jaksu? Jaksu? Energy? Dobře. Proč sakra ne? Co máte tady? Opět tohleto. Speed Star. Ok, a tady jsou nějaký čarodějové. Ne, tady jsou... A to je hračkářství asi. Haha, pěkný. Velmi pěkný. Ok, wow, blížíme se, kolik mám obyvatel? 28 000 potřebujeme. 36, o můj bože. Proč ještě tolik? Ale to není propojený, to je škoda. Ovšem já to propojím. A to propojím, já tady nechci mít něco takového, jako zase ty vedení. Vobří. Ty pište, to propojím, najdu ten vobří park. Tady máme ten vobří park. A je to propojeno. Přesně, jak jsem čekal. Paráda, paráda. Tak, stavějte si kanceláře, jen si je stavějte. Já možná hodím tady také všude. A na to pak už nezapomenu náhodou. Čistě náhodou. A potom pravděpodobně hodím tady také z této druhé strany. Ale zatím ne, zatím to nechám pouze. Tak nemůžeme se ještě pokochat tady dalšího. Další reklamy. Werner. Ok, asi nemyslím toho Grossobrusláře. Sternberger, opět Speed Star. Něco to nepřečtu, asi musí jiný nad tím přemýšlet. Co je tohleto? Ježiš, je to asi něco německýho. Určitě Gewahrsamtfair. Pane bože, neumíte psát normálně. Je taky strašný s nima, s těma Němcema. Co máte? Nedostatek věcí na prodej, proč? Se taky nemohli říct dřív, co? Tady bych vám nevyhověl. Nevadí, váš problém. Čistě váš problém. Ne, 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 bem, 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 bem. A tady dáme nějaké domy opět. Domy jsou dobré. Tak. Prostě to je všechno zaklikat. Paráda, opět trošku pokračujeme. Trošku se posláme k tomuhle vyplnění kompletní celé této věci. Voda? Málo vody nebo co? Máme tady asi málo vody. Dobře. To je vlastně to nepočítá, jak máme rozdělený ty dvě města úplně, takže bychom tady měli asi přijat nějaké další vodní zdroje. Tak, super. A prosím, už nekecejte, že nemáte vodu. Děkuji mnohokrát. Bych to teoreticky mohl přijat i sem na tu stranu, či jsme už tady u toho. Oh. A tohle to se jak stalo? O můj bože, peníze, peníze, peníze. Off. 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 Máme elektřiny jako prase. Paráda, asi zase vyděláváme. Wow, jsem nečekal, že máme tak málo peněz, opravdu fakt, že ne. Nevadí, jdeme na troječku, jdeme na troječku, že evidentně musíme čekat, až nám opět naskáčou peníze. Jak jsme na tom s daněma, jak to daníme. Oh, aha. Tohle bude ten problém. Teď uvidíš, jak najednou všechno vyskočí zpátky. O můj bože, jak jsem na to mohl zapomenout, nebo spíš také řečeno, proč jsem to vůbec dělal? Šup. Dva, o můj bože, to je výdělek. Víte ten výdělek 25 000. A já jsem prostě na to úplně zapomněl, že jsem tohleto někdy vypínal. A evidentně jsem to opět vypínal někdy, no. Ale fakt jsem to netušil, ani omylem. Ani omylem. A ok, máme zase hromadu vody. Ta voda není znečištěná. Ta voda není znečištěná, evidentně. Paráda. Jední znečištění máme tady, tady a v našich tržbinech. Ok, tohoto jsem ještě nepojmenoval tržbin, což bych asi měl. Když jsem to začal tak pojmenovávat, tohoto je další náš malinkatej tržbin. Tržbin. Paráda, máme tržby. Ok, každopádně to bude všem ke dnešního dílu. Já vám všem děkuji a svůj tip, pokud se vám video, ať bude člověk, mě potěšíte, já se loučím a tím se příště, takže zatím.